sobotu jsem byl na Fašánku, tak jak mě předtím pozval starosta, místostarosta, tak už na obci mě říkali, no musíš potom dojít do Strání. My chceme, abys také mezi náma měl bohoslužbu. Tak jsem rád, děkuji. A to jsem v tom úvodu trošku zapomněl, že to pozvání vlastně bylo také z vaší strany. Takže díky za to, děkuji tobě, Antonine i Josefe, děkuji vám, že jste spolu s radou a zastupiteli velkým a mocným způsobem podpořil už minulý týden a také ten dnešní program na Strání. Díky za všechno, čím jste do toho vstoupili svou prací, ale také finančně. Ať pán Bůh žehná, já budu také myslet na obec i farnost. Rád bych poděkoval všem muzikantům. Minulý týden mě to nevyšlo, abych vás slyšel, ale věřím, že dnes to bude jiné. Děkuji chrámovému sboru, schole, ministrantům, kostelníkům. Děkuji za květinovou výzdobu. Když jsem sem včera kolem 10. večer přišel, tak mě říkala paní Aneška Zderčíková, která 10 let zdobí tento kostel, že těch 10 bílých růží, bez jejího výkladu bych to ani nevěděl, 11 bílých růží to jste vy, nuzíci, a ty 2 to je rodiče, otec a matka, takže díky i za tu krásnou a symbolickou výstavu. Děkuji. Děkuji všem pekařkám a cukrářkám. Během týdne jsem dostal mnohokrát pochvalu za dolečky. Věřím, že i ty a zákusky, že věřím, že i ty, které budeme dnes ochutnávat, budou stejně dobré a kvalitní. Děkuji vám všem krojovaným, kteří jste obletli dnes kroj a udržujete i vám, kteří pomohli vám do něho se nastrojit. Děkuji všem brigádníkům, kteří připravovali předcházející dny tuto dnešní slavnost. Vám všem, kteří jste přispěli finančně už i v minulých týdnech na tu slavnost, dávali jste ty peníze i sourozencům, takže všechno bylo užito pro tu přípravu, ať už minulého týdne nebo tohoto. A také vám děkuji za dary, které jste dali do té sbírky, budou ty dary použity tak, jak v Olomouci na hospic na Svatém Kopečku a včera večer po cestě na Strání jsem navštívil sestry Dominikánky v klášteře, tak polovičku toho dám také sestrám. Všem vám, bratři a sestry, pán Bůh zaplatí. Děkuji vám také za modlitbu a duchovní podporu. Prosím, abyste v ní neustávali, protože beru i ten minulý týden, i tento, že to je takový slavnostní věc, který je důležitý, ale ten všední život nese spoustu starostí, rozhodnutí, tak jak u vás, tak i tam v Olomouci na Hurmově ulici 9. Já děkuji všem také kněžím za to, že jste tu dnes, bratři, otci Jiřímu, otci Václavovi, a také rád bych poděkoval majitelům s páhrem, novým majitelům, rád je také poznám, jsou tu. Někde jo. Nebojte se, postavte si, aby vás někde vzadu. A tam, tak vidí. Tak děkujeme i určitě jste si povšimli, že kalichy a obětní misky tak byly darem ze skláren a včera jsme večer to s otcem Jiřím a Václavem rozhodovali, jestli neporušíme nějaké předpisy a tím, protože budou fotky a přenos, tak hned ví, co si ten arcibiskup dovoluje. Za týden už takové věci dělá, ale zjistili jsme, tak bratři, který byste byli na pochybnostech kněží, tak není to nic, je tam doporučeno v té směrnici, že pokud je to možné, aby byly liturgické nádoby z pevného materiálu. Takže nic.
Tak jenom díky stery vyskládám za tu ochotu i za ty konvičky, které minulý týden dostalo 24 pánů biskupů z různých míst. Pánům, kteří přenášejí tuto slavnost. Děkuji vám, všem bratři a sestry, kteří jste přišli z různých míst, ať jste moji bývali v Narnici, nebo jste přišli, protože vás to sem do strany táhlo. Děkuji vám všem domácím. Teď bohoslužba má svůj řád, která není moc příležitosti k tomu, abyste vymluvili, ale věřím, že i to zastavení u kostela, kde je pod velkým stanem pro vás, pro všechny připraveno občerstvení, tak dá příležitost k tomu, abychom se pozdravili, abych si připomenul vaše jména a tváře a také, abychom ochutnali z toho, co bylo pro vás připraveno. Pozvaní hosté, prosím, abyste přijeli do kulturního domu v Květné, kde ve 13 hodin začne oběd. Dobré, tak hodinu máme čas, takže to vy si můžete, kdo chce, vyzvat z kroje a věřím, že i ten program v Květné bude pokračovat pěkně. Na koho jsem zapomněl? Já tu mám ještě druhou stranu. Díky i ministrantům a všem, kteří připravili tuto slavnost kostela. Rád bych, abychom se k těm pěkným zážitkům, nejenom který je tento, ale také které prožíváte vy ve svých rodinách, měli vracet. Nemůže být náš život jenom ze svátečních dnů, musí tam být i všední, ale ty sváteční dny nám udává proto, abychom nezapomněli, že jednou máme se účastnit velké hostiny, která nikdy neskončí, která nebude za stolem ani s jídlem a pitím, ale bude v nekonečné radosti lidského srdce, patření na Boha, který je všechno ve všem. Přeji vám, ať ve všedních dnech cítíte tu oporu, o které zazněla řeč také v těch přáních, a ať s vámi se všemi kráčí ten, o kterém jsme rozjímali, jako je, že je ten, který stojí za našimi zády. Ke všemu vašemu dalšímu životu a cestě vám chci nyní vyprošovat Boží požehnání. Pán s vámi, skloněte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh nás skrze svého vzkříšeného syna vykoupil a přijal za své synovy. Ať vás naplní svou radostí a svým požehnáním. Amen. Kristus pro nás získal nárok na svobodu Božích dětí. Ať vás naučí užívat pravé svobody a dá vám dědický podíl ve svém království. Amen. Kristus nás povolal skrze víru a křest ze smrti k životu. Ať vám ukazuje cestu k věčné spáse a připraví vám místo v domě svého Otce. Amen.